Představení platformy Map Whiteboard. Sdílíte data? Zřejmě jen málo lidí v dnešní době nepoužívá některý z online nástrojů na sdílení textových dokumentů, tabulek, fotografií, prezentací nebo jiných souborů. A ikony na snímku jsou pro vás nejspíš notoricky známé. Zkoušeli jste ale někdy sdílet online mapy? Tak, abyste na jejich tvorbě mohli pracovat s více lidmi současně, jako je tomu zvykem u jiných typů dokumentů? Pravděpodobně ne, protože zatím není žádná široce používaná technologie, která by toto umožňovala. Naše platforma Map Whiteboard toto umožňuje a staví přitom na konceptu tzv. Mapové kompozice. Mapová kompozice je strojově čitelný popis mapy s jasně definovanou strukturou. V desktopových geografických informačních systémech je obdobou mapové kompozice tzv. Soubor projektu. Tyto projektové soubory jsou ale komplikované na zpracování, vzájemně nekompatibilní a jejich struktura i formát se často mění. Mapová kompozice je oproti tomu založena na obecném formátu JSON, který je srozumitelný pro širokou škálu programů. Mapová kompozice vždy obsahuje jednak informace o mapě samotné a poté informace o jednotlivých vrstvách, které tuto mapu tvoří. Platforma Map Whiteboard funguje tak, že každý připojený uživatel si prohlíží, případně provádí změny v téže mapové kompozici, respektive upravuje jednotlivé vrstvy, které tuto kompozici tvoří. Jak Map Whiteboard funguje, si můžete vyzkoušet na webu mapwhiteboard.net. Po přihlášení do systému se vám zobrazí seznam vašich mapových kompozic. U každé kompozice je uvedeno její jméno, kdy byla vytvořena a naposledy upravena, kdo je jejím autorem, její popis a zejména, kolik dalších lidí je k této kompozici právě připojeno. Každou mapovou kompozici je možné sdílet, a to pomocí odkazu, který odešlete vašim spolupracovníkům. Po otevření mapy vidíte samotnou mapovou kompozici v mapovém okně, ale krom toho vidíte také pohyb kurzoru vašeho spolupracovníka. Například v tomto případě se jmenuje Test 23. Můžete sledovat v reálném čase, jak tento váš spolupracovník nad mapou provádí změny, například přidává nové body. Můžete vidět, jak druhý uživatel v mapě kreslí nové prvky a také, jak tyto prvky upravuje. Vy máte zároveň možnost na jím přidaná data se přiblížit a tato data také upravovat. Případně úplně smazat. Stejnou možnost má váš spolupracovník. Vámi přidaná data může upravovat, pokud tedy nakreslíte novou linii zde. Druhý uživatel ji může vzít, upravit, případně zcela odstranit. Princip je tedy stejný jako u obvyklého sdílení dokumentů, kdy více uživatelů upravuje stejný text nebo stejnou tabulku. Je možné zobrazit si historii všech provedených změn, a to v jednom z postranních panelů mapy. Zde je vidět seznam změn, které byly v mapě provedeny všemi uživateli, a také je zde vidět seznam právě aktivních uživatelů. Je možné se podívat, kde se zrovna jejich kurzor nachází. Pomyslnou třešničkou na dortu je potom možnost připojit se
k serveru Map Whiteboard z geografického informačního systému QGIS, kde je možné prohlížet si moje mapové kompozice, otevřít si je, případně nastavovat oprávnění, kdo další se k této kompozici může připojit.